Čau, man. Dneska si jdu pro novou postel. Ty hovna od mýho čokla už mě serou. Je, správná volba. Jo. Vladislav, ale kurva, stávej. Potřebuju tě, Fiky. Co mě budíš, ty pičo? Už hubu, jinak tě naseru do ksichtu. Fajn. Kurva, dej už to do píču, už tady měl dávno. Už vyrážíme. Ok, v klidu, dojď, nebo ti si do toho psa. Ty píčo, ten smrdí. Postele ve slavě. Jo, už si proto jedu. Kurva do píče, už vidím ten můj vysněnej gauč. Karle, tak jsi pro mě přijel. Vladislave, teď mi pomůžeš s tím gaučem, je ti to jasný? Jo, šéfe, mi to jasný. Tak už kurva vstaň. Prosím, odvezete si mě domů už. Ty vole, vstávej. Řekl jsi mi, že mi pomůžeš, mi kurva pomož. Mrdat, já spím. Vladislave! Že bych mu rozbil držku. Kurva, Vladislave, aspoň nám zavolej nějaký auto, ať nám to odveze do prdele. No dobrý, jdu to udělat sám. Do prdele, Vladislave, ani tvoje matka by na tebe nebyla pyšná. Kurva, zavolej to auto už do píči. Jo, máš pravdu, fakt na mě není pyšná. Piča jedna. Dobrý den, telefon Hovňacus. Hej, more, dám nějaký nákladák, plos. Kurva, neumíš dohodnout, vole, ani posraný nákladák, vole, to jsi fakt tak neschopný. Ty čůrák. Podívej se na mě, ty vole, já to dohodnu za tebe, kurva. Čumí na mě, že jo? Co tam píču dělá, ten autista? Jo, potřebuji nějaký nákladák, bylo by možný si tady objednat nějaký nákladák? Ne, na si. Ty děvko, dej mi nějaký nákladák do píči. Jo, v klidu, šéfe, v klidu, už jdu. Do píči budete ještě dneska. Neřvi na mě, pičo! Ježiš, já se strašně omlouvám, jste tady šéfovat. No, dobrý, se tady máme do píči. Čekej, more. No dobrý, jdu to koupit. Teď bych to by tebe Tvůj nekupovala. názor je mi jedno. No zdár, takže vy tady máte 2 gauče, jednu madraci, nový matasi sílu obrák, to budete kurva nosit, ne, doma. No, vaše kolegyně už mi objednala auto. Jo, tady zase Karel, jen jsem se chtěl zeptat, jestli jste už objednali ty nákladáky, nebo už jsou dokonce tady. Čemu se kurva smějete? Máš to blbý, no? Dojede až za 3 roky. Dejte mi teďka hnedka nákladák. Možná za 3 roky. Jíbe ti, teď jsi to koupil, pičo. No, víte, jak na Smíchově podělávají koně, tak tady mě taky trochu podělali. Však si na Smíchově, ty kokoté. Kurva, to není žádný argument, že tady budou podělávat. No, dobrý, v klidu, tady máš peníze a jdi do pičo už. Aha, no, ale tady to nekončí. Alespoň, že mám ty peníze, ty vole. Oni nám měli vrátit peníze? Jo. Kurva, mi nic nevrátili, já jsem to prostě jako nechal, ten gauč. To si kurva děláš prdel. Už máte ten blbec, co? To já znám, já to mám každý den. Vy, na mě, kurva, nemluvte.